Takže budeme pokračovat. Teď bude taková ta teoretická, obecnější kapitolka vztah vědy a filozofie. Já bych na začátku promít tadyhle ten citát z Goulda, který docela dobře vystihuje obvyklý vztah mezi vědou a filozofií, nebo přesněji řečeno mezi vědci a filozofy. Takže já bych to přečetl. Většina z nás by se možnosti spolupráce s profesionálním filozofem smála. Podobný podnik bychom brali v lepším případě jako příjemnou kratochvíli, v tom horším jako přiznání skutečnosti, že ostrost našeho myšlení se jaksi zakalila. A naši kolegové by to takto vnímali zcela určitě. Vztah mezi takového obvyklého vědce k filozofovi je velmi nepěkný a k metodologovi vědy obzvlášť, protože tam panuje taková nějaká určitá řevnivost, protože ten vědec má pocit, že ten filozof mu chce diktovat, jakým způsobem tu vědu má vlastně dělat. To je jeden z důvodů, proč teda to pnutí mezi těmito dvěma obory lidské činnosti existuje. Další takovej zdroj je, že vlastně věda se kdysi dávno odštěpila od filozofie a začala se věnovat jenom určitý oblasti toho, co předtím studovala filozofie. A tím pádem vlastně si odnesla třeba jenom úzkou část toho slovníku, co filozofie pro řešení těch svých otázek vlastně potřebuje. No a v těch teda jsou vědci v těch pojmech a v těch principech docela zběhlí, ale to, co nechali té filozofii, tak tomu moc nerozumí, nebo prostě tam už neznají ani nemají k dispozici ani ten pojmový aparát. Takže takovej vědec, když prostě přijde na nějakou přednášku filozofa, tam uslyší jednou soucno, po druhý nejsoucno, tak se na něm prostě udělají pupínky a zbytek přednášky už jenom kouká, kudy by utek. A říká si, no tak když tomu nerozumím, tak to bude nějaký nesmysl, to nedává smysl. Je to prostě daný tím, že ten pojmový aparát, s kterým vystačí vědec, nestačí v té širší oblasti, kterou se zabývá filozofie, takže vlastně si nerozumí. Tyhle ty dva zdroje jsou důležitý. Já osobně si myslím, že ten první ještě důležitější, taková ta řevnivost, co mi má kdo říkat, nějaký metodolog vědy, jak tu vědu mám dělat, teď já to přece dobře vím. A z druhé strany ten filozof má taky takový určitý jako nepříjemný třeba vzpomínky na, já si dobře pamatuju, ten v minulém režimu, tak se filozofie rozlišovala na vědeckou a nevědeckou. Jakoby věda mohla jako nějakým způsobem rozlišit, co je ta správná filozofie a co je ta špatná. Jo, tak když je něco nevědecký, tak to už je prostě nějaký špatný. Jo? Takže to zase může vadit těm filozofům, pochopitelně. Ovšem tyhle ty dva zdroje, ta nesrozumitelnost a ta řevnivost, asi nejsou tím nejdůležitějším zdrojem toho pnutí mezi vědci a filozofy. Ono totiž, tyhle ty dvě disciplíny, ačkoliv se zdá, že se zabývají něčím velmi podobným nebo dokonce stejným, tak ve skutečnosti každá má trošičku jiný cíl nebo podstatně jiný cíl. Co je cílem filozofie, to je celkem jasný. Filozofie, láska k moudrosti, k vědění, k moudrosti, prostě snaží se zjistit pravdu o tom, jak je uspořádaný ten svět, ve kterém žijeme.
jaký je tam samozřejmě naše místo taky, ale i to, jak prostě funguje. Prostě pravdu o tom, o té skutečnosti, ve které jsme se ocitli. Věda se zdá, že má ten samý účel, že se taky snaží zjistit pravdu o tom, jak je ten náš svět uspořádaný. Jenže to je jenom zdání. Ve skutečnosti cílem vědy je vytvořit model toho světa, ve kterém žijeme. Přičemž chování toho modelu by se co nejvíc shodovalo s chováním toho reálného světa. Takže filozof zjistit, jak je svět uspořádaný doopravdy. Vědec najít model světa, jehož chování by se nejlíp shodovalo s chováním toho světa. Samozřejmě vědec většinou z toho má nějaký drobný výsek, který studuje, ale i v rámci toho drobného výseku, i když je to třeba přenos nervového vzruchu nebo cokoliv takového, tak se snaží vytvořit model, jehož chování by se shodovalo s chováním toho reálného třeba neuronu. Zase na první pohled se může zdát, že mezi tím není tak moc velký rozdíl, že prostě nejlepší model bude ten, který bude ten správný, ten pravdivý. Jo? Takže prostě, že jak vědec, tak filozof by se měli snažit zjistit, který model je ten pravdivý, hledat ten pravdivý. Ale ono to není pravda. Ono totiž ve skutečnosti někdy ten nejpraktičtější model je jiný než ten nejpravdivější. Vemte si takovou jednoduchou věc. Máme třeba kulečníkový koule, šťouchneme do nich z nějakého směru a chceme spočítat za minutu, jaká bude poloha těch koulí. Takže asi, když to bude dělat vědec, tak šáhne po nějakém newtonovském modelu, hybnosti a směry a rychlost a tak dále. A z toho spočítá, prostě udělá si model, který ho spočítá, jaká bude poloha těch koulí za tu minutu. Nicméně tenhle ten model je v principu špatný. O tom víme, že nežijeme v newtonovském světě. Že když nic jiného, tak žijeme v einsteinovském světě. Takže třeba to sčítání těch rychlostí bude chybný, protože tam zanedbáme ty členy, který vyplývají ze speciální teorie relativity. Ono to v praxi jako nebude asi moc vadit při těchto těch rychlostech. Nicméně my víme, že jsme úmyslně použili ten nesprávný model, nikoliv ten správný model. Vzali jsme ten míň pravdivý. Ten, o kterém víme, že určitě nebude pravdivý. Jestli je pravdivý ten einsteinovský, to si nejsme jistý, ale určitě je lepší. A vzali jsme teda ten míň pravdivý. A přitom může být praktičtější a ty výsledky, které pomocí něho získáme, můžou být přesnější než ty výsledky, které bychom získali pomocí toho pravdivějšího einsteinovského modelu. Proč? No, protože ty výpočty by byly velice náročné. A jednak, jako kdybychom to dělali tisíckrát, tak můžeme udělat chybu. Jo? Takže větší pravděpodobnost chyby. A jednak třeba, když budeme používat na to počítač, tak by to zabralo mnohem víc počítačového času a museli bychom třeba víc zavokrouhlovat. Aby jsme v tom čase, který máme k dispozici, vyřešili tu úlohu, když pojedeme podle Einsteina. Jo? Takže ve skutečnosti přesnější výsledky a častěji správné výsledky dostaneme, když použijeme ten praktičtější, ale méně pravdivý model newtonovský. Když se počítá jako dráhy, když NASA počítá dráhy nějakých družic, tak taky to počítá v geostřední jako soustavě souřadnic.
Jo, i když samozřejmě správnější ta heliocentrická prostě jako jsou, ale bylo by to náročnější. Jo, ty výpočty by trvaly díl a oni, ta přesnost je limitovaná vlastně tím časem, který si můžou dovolit věnovat na ty výpočty. Takže by museli opravdu zase třeba víc zavokrouhlovat. A vzorečky by byly těžší a bylo by jednodušší tam udělat chybu. Zas by jim tam někdo zaměnil metry ze stopama a byl by průšvih jako posledně. V některých případech vlastně vědci úplně rezignujou na poznání a jde jim o to, aby získali model, který jim umožní předpovídat chování té reální soustavy. Protože o to jde. Ten model prostě je potřeba, aby se jeho chování co nejvíc shodovalo s chováním reálného systému, aby jsme třeba na základě studia toho modelu mohli, mohli předpovídat chování té reální soustavy, který nás zajímá. Takže v některých případech používáme, vědci používají vlastně modely, do kterých sami nevidí. Například termodynamika, to je rezignace na poznání, jak se tam ty částice vlastně pohybují. Bere se to souhrně vlastně jakoby. Nebo když se modeluje něco pomocí polynomů, nějaký vyššího stupně, krásně to proloží danou závislost, ale jako to proloží cokoliv. A přitom my nevíme, že by to, není to model toho jevu, který studujeme. Jenom prostě dokážeme soustavu nějak dostatečně dlouhým polynomem popsat to chování. Fenomenologický model se tomu říká. Jo? Je to popis toho chování, ale ne mechanismu, jak k tomu dochází. Nebo neuronové sítě. Některé typy úloh se nejlíp řeší pomocí neuronových sítí, což je takový prostředek vlastně, kde teda ta neuronová síť se sama uspořádá většinou jakoby metodou pokusu a omylu ty elementy matematický, který, anebo technický, když je to realizovaný v nějakém počítači, prostě se naučej, co dává správné řešení a uspořádají se takovým způsobem, že prostě pak nám umožňují třeba předpovídat počasí nebo já nevím co všecko. Ale my nevíme, jak vlastně je ta síť uspořádaná. My jenom víme, že se to její, ty její předpovědi vlastně shodují s tou skutečností. Z tadyhle toho rozdílu toho účelu, pravda kontra praktičnost, vyplývá celá řada praktických důsledků pro metodologii vědy a metodologii filozofie. Zejména pro tu metodologii vědy, protože aby výsledky, které získá ten vědec, byly co nejvíc praktický, tak si musí vědec dávat určitý omezení. Jo? Nemůže řešit tu danou úlohu, jak by chtěl, ale musí podle nějakých pravidel. A když tyhle pravidla poruší, tak i když třeba by došel k dobrému výsledku, tak by to bylo špatné řešení. Jo? A jako třeba by s tím neprorazil, nebyl by schopný to odpublikovat. Tohle je nejlepší, možná znáte takovou tu historku s barometrem. Jo, jak učitel zadá při písemce úlohu, jak studentům, jak teda určit výšku budovy pomocí barometru. No, tak všichni začnou psát, počítat a tak dále a vepředu tam sedí kdosi a jenom tak kouká do stropu a mu říká, tak co, tak nechcete to teda vzdát? A říká, ne, já to vím, ty výsledky, já i dokonce vím víc, ale uvažuju, který tam napsat. Tak v pořádku, pokračujte. No a po nějaký době, jako zase nic tam nenapsal, tak říkal, dobrý, tak jako to už vzdejte. Říká, ne, tak jako těch
možností je víc, tak dobře, tak já tam jich víc napíšu a tady jednu já podtrhnu. Tak se podíval pedagog a zjistil, no, vylezu na budovu s barometrem, barometr pustím z výšky, stopnu si, jak dlouho bude padat a podle tohohle a tohohle vzorečku vypočítám výšku budovy. Ano, tak asi by to šlo, ale nějaký jiný řešení byste tam neměl. Ano, tak tady jich mám celou řadu. Podívejte se, za slunečního dne výjdu před tu budovu, zapíchnu barometr do země, změřím dílku stínu, výšku barometru, dílku stínu budovy a jednoduchou úměrou získám výšku barometru, teda výšku budovy. No dobře, tak ještě něco dalšího byste tam neměl. No, přivážu barometr na provázek, spustím ho z toho, z budovy vytáhnu zpátky a dílka toho provázku jako mě určí výšku budovy. Další možnost, vemu si žebřík a barometr přikládám takhle k té budově. Počet těch přiložení krát výška barometru, výška budovy. No a poslední ještě vám můžu tady hledat, ta se mi líbí nejvíc. Vemu barometr, zazvoním dole v přízemí u správce, řeknu, dobrý den, tady mám pěkný barometr, když mě řeknete, jaká je výška budovy, je váš. Takže v té povídce teda jako pedagog rezignoval a zapsal mu za jedna. Ve skutečnosti to je chyba, protože bylo to v kontextu jako vědy, nikoliv a nějaký exaktní, zřejmě fyziky, takže tam se to mělo řešit podle nějakých pravidel, ne jakkoliv, ale tak, jak prostě tím využít toho, že je to barometr a udělat to tak, jak to jde udělat jenom barometrem a ne třeba, já nevím, čím? Provázkem, no třeba mikrovlnnou troubou. Jo. Takže v zásadě tohle byl jasný případ chybné metody. Ano, dostal by se k nějakému výsledku, ale nebylo by to podle té správné metody. Věda si doprovolně vlastně svazuje ruce a používá nějaké omezení. Tak jaký omezení si dává, jaký metody použije nebo co bere za správné řešení? No především ty hypotézy a ty modely, které staví, musí být vyvratitelné. Jo, nemůžu dělat hypotézu, není vědecká hypotéza, která se nedá ani v principu vyvrátit. Takže teismus, vysvětlovat něco třeba nějakým božím zásahem, tak to je chybný. Ne kvůli tomu, že by to nemohla být pravda. My nevíme, jestli Bůh je nebo není. Jo? Ale o to nejde. Ale vysvětlit něco třeba vznik života existencí Boha, tak je chybný kvůli tomu, že to nikdy v principu nemůžeme vyvrátit. Protože prostě kdyby byl Bůh všemocný a dostatečně zlomyslný, tak nám může podstrkávat výsledky svých pokusů úplně libovolný a my bychom nikdy nemohli vlastně ani potvrdit, ani vyvrátit prostě tuhletu hypotézu. A všechno, co by z ní vyplývalo. Takže nevědecky je to kvůli tomu, že se to nedá vyvrátit. Konzistence. Musíme použít známý pojmový aparát a ty naše závěry musí být jako v souladu s ostatními modely, které v tom daném oboru fungují. Prostě my nemůžeme vysvětlit jeden fenomén a přitom vlastně vyvrátit
zavíst si něco, co by vyvracelo vysvětlení některých jiných předchozích fenoménů. My se musíme snažit, aby to naše vysvětlení bylo v souladu s tím, co používalo třeba ty síly, které se předpokládají, že v přírodě existují, že se tam uplatňují, jo? Který ostatní fyzici uplatňují. Zároveň bychom měli sdílet i paradigma s těma ostatníma vědci toho daného oboru. Prostě ty výchozí předpoklady. Naše vysvětlení by mělo být maximálně jednoduchý. Když hledáme správné řešení, tak správný je to, který to vysvětluje a zároveň je ještě nejjednodušší. Není to kvůli tomu, že bychom byli naivní a mysleli si, že příroda je vždycky jednoduchá a že to nejjednodušší vysvětlení je vždycky to správný. To ne, ale to nejjednodušší vysvětlení se každopádně nejsnáze vyvrací. Čím je složitější vysvětlení, tím hůř ho dokážeme vyvrátit. Naše vysvětlení nějaký skutečnosti, náš model by měl být konzervativní. Prostě když vysvětluju chování veverek tamhle ve Stromovce, tak kvůli tomu nesmím převorat celou fyziku. Jo, zavíst si mentiony, kterýma se dorozumívají veverky mezi sebou, mentiony se pohybují nad světelnou rychlostí a podobně. Jako to dělával svýho času jeden z ministrů, bývalých ministrů školství za minulého režimu, který se na stará kolena věnoval vysvětlování paranormálních jevů a zavedl si mentiony, který se šířily libovolným směrem a když tam byla překážka, tak ji obešly a takovéhle věci. Jo, samozřejmě pak všecko dokázal vysvětlit. Ale při tom vysvětlování, proč se otáčí mlejnek v zatavený kapiláře, tak vyvrátil celou fyziku. Jo, protože kdyby měl on pravdu, tak nic z normální fyziky by neplatilo. Metodická přístupnost. To řešení, my si musíme vybrat nebo začít testovat nejdřív to řešení, který dokážeme vyřešit, kde máme na to metodické nástroje a teprve potom vybírat ty, kde už jako je to obtížnější. Tak tohle je nejlepší na konkrétním příkladě, tak když se prostě v půl druhý v noci vrátím z nějakého vydařeného mejdanu, tohle to kolegové, nějaký studenti mi namalovali, odevzdali po jednom takovýmhle kurzu, když jsem jim vykládal a neměl jsem ještě k tomu žádnou pěknou ilustraci, tak mě ji připravili, tak se vrátím domů do chaber a zjistím, že nemám klíče. A přitom je mi jasný, že na zastávce tramvajový jsem ještě měl. Takže nejpravděpodobnější možnost je, že jsem je vytratil, když jsem vystupoval z té tramvaje. A čím dál od té tramvaje k tomu domovu, tím ta pravděpodobnost, že tam ty klíče budou, je menší a menší. Takže správný vědecký, filozofický postup by bylo vrátit se k té tramvaji, takhle si tam lehnout a takhle šátrat a hledat prostě po celé té trase až k těm dveřím toho domu. Vědecký přístup je jiný. Nejdřív musím se sebrat a oběhnout všechny ty lampy, které jsou po cestě a podívat se, jestli neleží pod některou tou lampou. Protože pod tou lampou umím hledat. Jo? Že tam, jestli tam je nebo není, pravděpodobnější je, že bude blíž u té tramvaje. Ale tam neumím hledat. Tam by to trvalo dlouho a nepovedlo by se mi to. Takže nejdřív musím odzkoušet ty lampy. To samé platí ve vědě. Prostě když mám několik možných hypotéz, které vysvětlují nějaký fenomén, tak nemůžu se snažit hned vzít tu, která je první, začít testovat tu nejpravděpodobnější. Musím začít testovat, nebo správný postup je začít testovat tu, která je nejsnáze testovatelná, tu, kterou testovat skutečně umím.
Samozřejmě uplatňují se i další kritéria. Ty jednotlivý hypotézy mají různý praktický dopad. Jo? Co z nich potom plyne? No a věda skutečně jde po těch praktických dopadech. Ten účel, proč se udělá model, na který by se nejlíp, jehož chování by se nejlíp shodovalo s chováním toho reálného světa, je, aby jsme řešili praktické úlohy. Aby jsme si vyrobili PVC, penicilín a já nevím, co všechno. No. Takže je potřeba, když testujeme jednotlivé hypotézy, tak se koukat, z který taky plyne něco závažného pro ten praktický život. Takže třeba, když zjistím, že tady kolegyně bude testovat, že v proteinech se vyskytují některé peptidy častěji, než ze statistiky by vyplývalo, že by se měly vyskytovat, tak je možná celá řada vysvětlení. Jedno z toho může být, že v těch databázích jsou určitý typy proteinů s větší pravděpodobností, že se lepší s nima pracuje, takže byly dřív a častěji osekvenovaný. To je nezajímavý z biologického hlediska. Další možnost je kvůli tomu, je to, že to teda je reálný, že v reálných bílkovinách se častěji vyskytují určitý motivy, ale je to kvůli tomu, že ty druhy mají za sebou evoluci, divergovali ze společného předka, takže když se určitý peptidy vyskytovaly u toho společného předka, tak nejspíš budou i u těch potomků. Tak to může způsobit, že se tam budou častěji vyskytovat. To je taky docela nezajímavý. Je už to biologický fenomén, ale tak moc zajímavý to není. Zajímavější by bylo, a to je ta třetí hypotéza, která nevíme, jestli je pravdivá, ale byla by nejzávažnější, kdyby to bylo naschval, kdyby organismy se sami snažili, aby ve svých proteinech používali jenom určitou podmnožinu peptidů a ostatní pokud možno ne. Proč by to dělali? No třeba kvůli tomu, aby měli lepší imunitní obranu, protože u obratlovců ta imunita rozpoznání cizího je založená na tom, že se rozpoznává cizí peptid, který se nevyskytuje ve vlastních proteinech. Takže čím chudší slovník peptidický ten druh používá, tím větší spektrum cizorodých peptidů může rozpoznat. No? A tohle už z toho by vyplývalo spousta strašně zajímavých a prakticky významných důsledků. Takže taková hypotéza má cenu ji testovat přednostně. Samozřejmě pakli to není v rozporu s tím, co jsme si říkali v tom předchozím bodu. Tak, říkali jsme si tedy, že účelem vědy jsou nějaký praktický výstupy. Je ten praktický dopad. Ne zjištění pravdy, ale vyrobení toho penicilínu. Co to teda, to ovšem to staví na, obrací na ruby takovou tu obvyklou představu, že věda je nástroj na poznávání pravdy. Ono se zdá, že teda věda je vlastně špatný nástroj na poznávání pravdy, že jen nadizajnovaná ve skutečnosti na to, aby byla co nejpraktičtější, aby nám prostě dávala ty praktické výstupy. Takže tu známou poučku, že teda věda je nástrojem poznávání pravdy, vlastně my musíme otočit na ruby. A věda je vlastně nástroj sloužící k tomu, aby jsme
vynalézali ty PVC a penicilíny, protože jako vlastně my na tu vědu nalákáme tady do těch lavic lidi, to malý procento populace, který tady možná letos třeba nějaký zástupce taky sedí, který se strašně zajímá o to, jak je ten svět zařízený, jaká je pravda, a naučil se někdy na základní škole, že teda nejlíp se pozná, jaká je pravda tím, že bude dělat vědu. Takže jsme ho takhle ošidili a on přišel sem, že tady teda bude poznávat tu pravdu, a než se naděje, tak bude vynalízat to PVC, nebo aspoň ten penicilín. Takže věda je ten nástroj k tomu, aby jsme nalákali na poznání, je vlastně nástrojem vědy, tak bych to spíš řekl. Jo? Je to nástroj, který... Věda není nástrojem poznání, poznání je nástrojem vědy. Prostě tím, že jsou lidi, kteří chtějí poznávat, tak je možný je sem nalákat a potom teda věda dobře funguje, protože právě tyhle ty lidi jsou samozřejmě nejschopnější. Tak a tadyhle si můžete ještě zamyslet na pokračováním toho citátu z Golda. A teď uděláme 10 minut přestávku, protože bude docela náročná přednáška o randomizačních metodách.